Ahoj děti, podíváme se na stranu, která je nadepsaná číslici 1 a prázdným kruhem. Otevřeme si první cvičení a přečteme si zadání. Napiš, co budeme psát. Vidím zde číslici 1 a vidím zde také hodiny, které ukazují jedna hodina. Velká ručička ukazuje nahoru a malá ručička ukazuje na jedničku. Takže na těchto hodinách je jedna hodina a i číslici jedna se naučíme. Jak se píše číslice jedna? Začneme na značce, na modré značce přikázaný směr jízdy, která nám ukazuje, kudy máme jet. Takže foukneme nahoru šikmo, tam se zastavíme a potom budeme padat dolů šikmo až na zakázaný věz. Takže ještě jednou nahoru, Dolu. Nezapomeňte držet tušku ve třech prstech ještě jednou a teď už to jděte zkoušet sami.